Já vás zdravím u novýho vlogu Řezačky. Máme tu Plaz Jaguar 830. Už je to sice babka, ale docela jede slušně, no. Když teda nechytí kamen, anebo se nezbírá hlína. Ale jinak to docela jde. Odvoz máme Matez, měli jsme dvě Tatry. Jedna se rozbila, utrhly se mu šrouby z rámu na sklápění. Povídal, že se mu to tam celý ohnulo. Tak hold máme jenom Trambus, ten bude jezdit furt, to je jasný. To je nesmrtelný stroj. A ještě jedna Tatra, no. Už se nám blíží pomálu a jistě. Je to tu hrbatý, no, tak se s tím Matesem ani letě nedá, to je jasný. Biče vypad z okna. Jinak hmoty docela letos dost. Nejezdil jsem s tím 14 let, nebo 15, nevím. Tak nějak, no. Ale už si to zase člověk oživil, no. Tu bordel, drobet. Dneska se mi to zatím nezahltilo. I když tak jezdíme chvíli, vyjeli jsme po obědě, protože sekáči jeli po páté ráno sekat, tak aby měli trošku náskok. Jdeme na to. Zvlád jako kráva, no. To spíš jenom takový ten požitek z jízdy, no. Jinak už je to docela suchý na stojáka, tak to práší jako blázen. Ale nějaká ta zelenina nad rámy bude. Moc jsem teď nic nenatáčel, nebylo co. Práci jsem zase změnil. Vrátil se do starý. Hned jsem vypasoval tohle. Protože mi ukazovala no signál, no a přijel jsem sem a ukazuje mi to znova, tak na ní kašlu dneska už. Ono stejně, když se prášilo, tak nebylo vidět, když dneska to relativně jde. Máme před sebou plochu jako kráva, dáme seče. Bude na seno, to nad náma. To pak fouknu do křoví. Se bojí, abych ho netáhl v močálu. Jak se tam zase budeme točit v blázni. A to pak fouknu do toho mokra.
jsem na YouTube, tak až se bude dívat, tak může kouknout, jak se jezdilo. Zimě, až se bude dívat, tak si připomene, jak se pařil v trambusu. To je náš poslední motest tohle. My jsme dva, jeden už je prodaný dávno. Je to předělan na traktor. Vždycky jim dám radši prostor, ať se otočí. Protože tamhle vzadu jsem se otáčel s Tatrou a už tam byl bahně. Oni jsou tady močáli jako kráva. Tak nemá cenu rvát auta někam do mokra, no. Tady na kopci není tráva žádná, nikdy. Ale ta řádka asi do Matesa vyjde. Jo, ještě má prázdno vzadu. Poukne. Močál v kopci, to nepochopíš. Tak tu trošku vynecháme, no. No ty jo, jen tak tak. Hmotu je to nakrátko. Přibližoval jsem protiostří dneska na cinkání, že cinkalo. Takže to mám. Tady je ruční. Není elektronický. Že jsem brousil dvakrát dneska už. Tak stůj. Jinak tu máme vysílačky, v Tatrách mají vysílačky, já mám vysílačku a traktor má vysílačku. Takže domluva, tak nějak jako se domluvíme, no. V Matesu není vysílačka akorát. Tak
teď bude Láďa s Tatrou na YouTube, až se taky podívá někdy. Nákladňáky, no. Traktory mají velký návěs, ale když ho naboucháte, no tak to leze jak šnek, že jo, s fůrou. Tatra letí prostě. Půl třetího. Budeme jezdit, dokud nás to bude bavit, no. Kam jde s nárabovačkou, kdybychom tam něco zapomněli. Ale bude to akorát dvě řádky dlouhý, se nebudeme točit na prázdno. Seno do jámy, tak jsme tady říkali, potřebujeme nakonec dát nějakou zeleninu, aby se to pořádně utáhlo. Chybí odvoz, no. Ta jedna Tatra tam měla nástavbu jako kráva, takže tam to ulezlo, no. Tadle je o něco menší, ale taky je nenažraná, taky spojíme dost. A škoda, no. Máme čepičku. Máme takový občas bouličky na konci nebo na začátku. To víš, asi zachramstá občas, no.
prázdnej. Nechá se těch 7, 8, občas 9, ale když je to hrbatý trpiček, vypadno. Nápravy na tvrdo odpržení žádný, že jo? Jenom co se zhoupne na gumách. Nebo já i tam ty řádky dvě nedal. Aspoň tu jednu. Tady je zelenina. Čekačka. Jo, trošku čepičku má, zase to nechci přehánět, protože jezdí přes ves, tak ať to tam nelítá. Lidi dneska jsou náchylní na všechno a hrvou hned i to, že tráva lítá z auta. A to zase tam nelítá jako všechno, že by přilítlo kolečko trávy, ale dneska prostě jsou lidi takový, no. Jinak, abyste byli v obraze, ono to asi nebude vidět. To bych musel sundat z hlavy. Tady je informační panel, no. Teď tam má hodiny. Jinak šipka má, tady těma se vlastně jezdí, tady je takový obdélníček, takže si přepínám na různé funkce nebo informace, že jo, kolik to má motohodin, jaký jsou otáčky motoru, kolik má motohodin buben, servis, jo, nebo ne servis, ale údržba 10 hodin 9,6 zbývá, nebo je, takže za chvíli to bude naměřovat. To se pak tady rozsvítí klíček. To, dokud to nepotvrdíte, no potvrdím to, že najdu na tenhle klíček tady, dám tady to C-čko, takhle, udělám OK, jo. Teď jsem si to asi odnuloval, jo. Takže to naměřováno nebude, ono by to za 0,4 hodiny naměřovalo. No, jinak jsou tady všelijaký údaje, prostě cokoliv, jo. Tady je asi nějaká klima, to jsem ještě ani neskoušel. Tohle je ruční brzda, nebo ruční nožní tady, že jo, kterou musím sešlápnout, takhle odjistit a je odjištíno. Pak jim musím zase zašlápnout a zajistit dozadu. Tady je brzda, která se nechá rozpojit. Řadička, kde je jednička, dvojka, musí řezačka stát, mačne se tenhle knoflík, přeřadí se na dvojku, to je většinou jenom po silnici. Občas tam ten kval nejde, tak se musí trošku nechat popocuknout, aby se tam dostala dvojka, no. Jinak je tu. Tady je tohle tlačítko, většinou svítí, když chce mačknout brzda po nějakých určitých motohodinách. No, tak se to rozsvítí, začne to zase samozřejmě řvát. Tady je automatický komín, to já nemám. Tohle je zapínání lišty, to vlastně zapnu. Jo, tady mám tlačítko, zapnu,
tak se mi osvítí. Vypnu, zhasne. Vedle je reverse, když máčknu reverse, tak se mi zvedne lišta a reverzuje. Jo. Vím, že si musím zase zaklopit zpátky dolů. Tady je vlastně, že se mi točí buben, že mám zaplou řezačku. Tady je broušení. Tady je druhý nějaký broušení. Všechno nevím, tady je porucha teplot nebo přehřátý motor, to se mi ještě nikdy nerozsvítilo. Tady je, že je málo oleje a tady je nějaký navýšení kilovatový. Ta teda čiplá je, ale nikdy mi to nějak nesvítilo. No, jinak takhle říkám, informační panel. Jo, mám většinou tyhle otáčky, jenom zaplím, teď to má 1002 při zaplej mlátičce. Jinak tady celkem nic není. Tady je vlastně skládání komínu, jo, od sebe nahoru, k sobě dolů. Tady je jinak plovoucí poloha, nastavování, do jaký vejšky to má kopírovat nebo klesnout. Tady to si myslím, že asi na kukuřici. Na kukuřici jsem už dlouho nejel, ale myslím si, že to udržuje tu standardní vejšku strniště nějakou. Jo. Tady je otáčky motoru, teď je mám na nejníž, pak to vlastně jenom přepnu na max, pak si je vlastně můžu nastavit na tom displeji. Výstražný zajištění sběráku nebo celkový jakoby odpojení, že nezvednu komín, nedám dolů lištu, nic. Vlastně tím pádem jedu po silnici a letí mi řezačka naplno, když to nezapnu, jede 10, víc nejede. Vedle je rozkládání adaptéru, to je na kukuřici. Žlutý kolečko po vytažení, vezmu za ten kroužek, vytáhnu a nahoru. Zapínám, klepnu do ní, vypnu to. No a tady už je na směs na bakterie, konzervant, no a vedle je broušení. No a to je všechno. Jinak je tu hovno, no, je to sociální verze taková. Není tu nic elektronického, ale ono je to dobře. No, tady je vlastně majáky, světla, levý, pravý světlo, klasický po silnici a pracovní. Nebo obráceně. Klasický po silnici, pracovní. Klima, nastavení klimatizace, vysílačka, rádio, lednička. Co víc? Ženská jako stromeček. Ale to je po bývalým kolegovi. Já mám ty pytlíčky, no. A kamera, no. Takže to je asi tak všechno, no, co tady je. Nevím, co by, jo, ještě páčka, no, vlastně. Klasika. Trumpeta vzduchová, blinkry, stěrač, dálkový, potkávací, nebo ty, jak se tomu říká, nevím, to je jedno. To je všechno. Otvírání dveří. A okno. Moje kšiltovka pohozená tady jak seno. Tu si dám na hlavu. Mám tu bordel, no. Mám tu i tuhle vůně, ale ta teda jako nějak extra nic moc nevonila. Papírový ubrousky, když potřebuje člověk si ucít ruce, no. Prachovka, pytlíčky, stromečky, kravinky. To asi tak všechno. Pohled takhle do lišty. Jo. Jo, ještě vlastně joystick. Tady je nahoru, dolů sběrák. Tady je plovoucí poloha, tady je kopírace nastavená vlastně na tu kukuřici. Tady když si nastavím, tak je to druhý, no. Jenom také mačknu. Jo. Dám nahoru pěšky, přemačknu, jde mi dolů. Automatika na tu moji zvolenou kopírat. Je to nějaký autopilot, výbavy asi zřejmě není. No a pak je tady na komín. Doleva, doprava a nahoru, dolů, shift na komínu. No a tady je spouštění a reverzace sběráku. A zezadu ještě
je tady takovýhle knipl, ten když dám nahoru, tak se mi vlastně zvedá ten šnek. Jo. A když to dám se dolů, tak se mi to zase klesne dolů. No a pojezd, no. Dopředu, dám ji u sobě, dopředu, od sebe, dozadu. Nic víc, nic míň. A popelníky, no, úplně na tom nejhorším místě, co jde. Že jako nepoužívám, mám tady tenhle ten svůj, do kterého to radši klepu takhle, protože tady bych to měl všechno naházen mezi sedačku. A bordel jako kráva zase. No, takže to je asi tak, no. Tak uvidíme ještě, jestli něco natočím dál. Kdyby přijel ještě traktor na odvoz, tak by bylo další ještě, no. Tohle to, no, to jsme sklidili teď tohle. Tady je taková nohavice, tamhle je takový trošku větší kus. No a tady je takovýhle kousek a to se táhne až tamhle ke vsi. Mokrasou, močály, voka. Dneska jsem tahal Pepu s traktorem. Ten zalít do jednoho močálu taky a docela pěkně, akorát se neměl. Telefonu sebe nic, prostě tak jsem to ani nevyfotil. Odvoz žádnej v dohledu, tak dáme vajkla. Nikde nikdo. Jak jezdí jenom dva, je to prdeli, no. Nafoukaný je mám za 4 hodiny a co potom. Dva odvozy chybí. Tak, dáme si to ještě na Makovici chvíli. To je takový rozhoupan to video, no. Tak, nasadíme kšiltovku. Bez kšiltovky ani ránu. Jinak taková klasická údržba raní, že jo. Namazání, vyfoukání, protože to je zabalen prachem, jak vlastně ty převodovky u toho sběráku, u bubnu, pak se maže vlastně ty klasický každý den, buben, větrák, komín, když je hodně suchá tráva, tak se musí mazat každý den, radši, nebo já ho mažu každý den, pak jako sběrák a takový, to se třeba po dvou dnech, no. Když je hodně vlhká tráva, tak ani ten komín nemusím tak často mazat, protože vlastně ty šťávistý trávy, jako by to trošku promáznou, že jo. Jinak on se potom zasekává na tom dorazu. To jsou všechno poznatky takový, něco od kolegy a něco, co si člověk okouká praxí, no. Zatím žádný odvoz. Uvidíme, když tak se přihlásím za chvíli. No. Ale zatím zdár teda. Tak, ještě se hlásím jednou. Nakonec třetí odvoz máme. Ještě přijede traktor. Ty vole, co si sem naprášil. Zvuk, natočíme si pěkný zvuk rozběhu řezačky. Doufám, to v té kameře bude slyšet, protože on je to docela rachot. Traktor už letí jaký. No, s otevřeným oknem bych tady jezdit nechtěl.
jsme se mohli napít. Jsem si skoro strčil vajgla do kamery, ty vole. Močál jako kráva tu máme, no. Musíme se ho zbavit. Tak, Matez už letí. Hmoty je tu jako kráva. Během chvíle fůra. Brzdíme. Prášenice, suchý je to už. Oj. To byla pěkná zelenina, vole. Teď je to skoro seno. Thank you.
Tak, nebudeme ho hnát do toho mokra. Thank you.
Co říkáš? Jedinej kousek a hodil jsem tě na střechu. Svině, ty vole, trošku je mokro, kurva. Už to hned nejede, vole. Tak to vem, až pojedeme tam na ty kousky. Thank you.
Čepička. Slabá baterie. Dobrá. No a to by asi celkem bylo všechno. Odvoz jsem natočil. Jo, dobrý. Ono se to sklepne, než tam dojede. No a zase bude něco co točit, tak u dalšího zase zdárnu.